Ke konci léta, kdy začínají hrozny na vinicích dozrávat, uzavírají se na jižní Moravě vinohrady a slaví se takzvané zarážání hory. Stejně tak tomu bylo před poslední sobotu v srpnu ve Velkých Bílovicích. Místní vinaři a milovníci vína se v podvečer symbolicky sešli v ulici Horenského práva, aby dodrželi tento společenský rituál. V této podobě vlastně tady ta parta lidí s různýma obměnama to dělá už od roku 99, ale předtím to dělali vinaři starší generace nebo předcházející generace a před nimi další generace. Z výtěžku těch peněz se kupují třeba ty stany, lavky, jo, prostě chceme ty lidem, kteří do Bílovic přijíždí, jsou tady ubytováni, tady je 2500 lůžek na sklepích jenom, takže zorganizovat nějaký program, aby tady nejeli jenom se opíjet vínem, ale aby se došli bavit. Jedním z nejvýraznějších symbolů slavnosti je opletená majka, takzvaná hora. Ta majka představuje to zaražení té hory a symbolizuje to ta kytice kvítí polního, které by mělo být někde z okolí té vinice, případně z vinice. Většinou se vybíralo takové to zaschlé, suché už nebo usušené, aby to dlouho vydrželo a nezvadlo, aby to nevypadalo špatně. To je první věc. Druhá věc, že se na to pověsil ten hrozen. Lahve nebyly běžné, aby se věšely, to je spíš záležitost poslední doby. V těch prvopočátcích určitě ne. Symbolizovalo to dál 12 kolí, což bylo vlastně těch 12 měsíců, které představovaly práci vinaře ve vinicích. A pak věnec, který byl zavěšen na těch 12 kolí z révy. Samotný obřad zarážání hory má původ ve středověku a je opředen bohatou historií. Vychází z horenského práva a je znamením, že do vinohradu už nesmí vstoupit nikdo jiný než samotný vinař. Horenská práva se udělovala obcím a obec, která vlastně dostala toto právo, tak byla poměrně významná už i z vinařského hlediska. No a ty rozdíly v tom byly velké, ale co všechny spojovalo, bylo to, že po postavení máje nebo hory zaražení byl zakázán vstup do vinohradu a trestali se krádeže, případně poškození zvěří a zvířaty, a vlastně to platilo až do období Josefa II., který tyto horenská práva zrušil a nahradil je potom jinými zákony. Dodržování horenského práva hlídali takzvaní hotaři, hlídači, kteří museli složit přísahu. Někde byl volený každý rok někdo jiný, někde to bylo tak, že to bylo i dědické nebo dědičné, takže se vybírali spíš spolehliví lidé. Po obřadu si hosté mohli vychutnat vína z místních vinic a poslechnout si a pobavit se u cymbálové muziky.